Quando dire? Vedere a posto. Però vabbè, lekce naznačil, co uvidíte, posouváme se do 90. let 19. století, do... do doby počátku české kinematografie, takže vy se jednak setkáte s nejvýznamnějšími postavami právě tady té záležitosti a zároveň uvidíte natáčení jednoho takového fiktivního němého filmu, jak asi to mohlo probíhat. Ten film se ve skutečnosti nenatočil, ale mohl natočit. Uvidíte, že to bude mít atributy skutečného němého filmu a nebojte se, úplně nakonec děti i víc promluví. Oni budou mluvit i v průběhu, ale pak na konci toho bude víc. Takže já vám přeju pěkný umělecký zážitek a prosím vás o maximální klid, protože tady je opravdu rušno a nelekněte se, možná občas to představení zastavím, pokud tady pojede vlak, tak by nebylo slyšet vůbec nic. Takže děkuju a užijte. Pane architekte Křížonecký, tak je to pravda. Skutečně jste si pořídil aparát bratří Lumiérů. Taková nenápadná bedínka. No, zdání klame, miláda. Pane Křížonecký, je to bezpečné? Zdali pak to znamená jemnou mimiku. To není samo sebou, taková drobná krabička. I moje šperkovnice je větší. Můžete bez obav, přátelé. Můj kinematografický podnik hostil ty největší hvězdy světových divadel. A mistr Pomrenko, konečně. Tenhle člověk neumí chodit včas. Jste přesný jako bulharská železnice. Vím, přátelé, že se povětšinou zná. Svět umění hold není velký. Proze. Přesto bych si dovolil, než začneme, představit naši uměleckou skvadru. Začnu u sebe. Architekt Jan Kříženecký, pionýr české kinematografie. A toto je náš opozdělec Pomer. Provozovatel cestovního kinematografu, ale už jsem si, přátelé, zažádal o koncesi na stálý podnik. Tuhle šarádu jsem zajímal. Bude to sukces. Kdo chce? Pozor! Sukces! Chtěl jste říct úspěch a k trochu úcty k našemu národnímu jazyku. Vlasta Marčanová, slečna Vlasta Marčanová, mám angažmá v lidovém divadle Uranie. To je tady nedaleko v Holešovicích. No to je mi holubička. Já nebudu falešně skromný. Mě všichni znáte. Josef Šváb Malostranský. První filmový herec český. Na to jsem hrdý. Já o mimice ve filmu něco vím, pane. Divadelní prkna, pane kolego, jsou divadelní prkna. Ani Květoslava Bláhu jistě netřeba představovat. Předního milovníka a herce charakterního. To jsem já. Moje řeč, že divadlo jsou prkna. Ale za to kinematograf. To je progres. Ale no tak, pánové. Žádné rozlišení. Jsem Váně Řiníšková. Hraju a zpívám o Labotě. Jsme dobrá scéna. Pojďte k nám, pane Hlaváčku. To se nějak není dobře. Karel Hlaváček, básník Dykař, napsal nám scénář. Ale to musí zůstat mezi námi. Mí přátelé by to těžko chápali. Skromnost stranou, pane básníku. Dykarení póza a film, to nejde dohromady. Nemějte strach, mistře. Zůstanete inkognito. Kapela! Je
Konečně všichni. Takže si to vyzkoušíte. Připravte prosím první scénu. Úvodní titulek. Vražda v křižovním domě. Odehrává se na dvoře domu. Služebná. Krásná služebná. Vědrem špinavé vody. Stavitel Čermák na ní pouzdálí čeká a teď se jí pokouší svát. Titulek. Stavitel Čerma je nevěrný své ženě. Ale musí to být hodnověrné, že zahlédne sousedka Bendova. Stop! Přemýšlíme se. Druhá scéna se odehrává v bytě rodiny Čerma. Stavitelová Čermáková vyčte muži jeho plechty. Ale pořádně, tohle je, jako kdybyste okopával zahrádku. Čermák prosí na kolenou o slitování. Titulek? To ona mě svedla. Manželé domluvají zavraždění služby. Stop! Třetí scéna. Opět na dvoře domů. Je večer. Čerma má dostavení. Naivní dívka přichází. A chce se k Čermákovi důvěrně přitulit. Milá. Tu náhle vražda. Titulek. S Bohem. Mrtvou Máry. Odleti Čermákovi. Milimetr. Já jsem paru. Čemi jich zamkne a klíče ty hodí do krve. Ráno následujícího dne, čtvrtá scéna, přicházejí po uliční muzika. Text jejich písně se podezřele podobá tragédii z předchozích dní. Titul. V písni se odehrává týž příběh. Stavitel Čerma nemůže uvěřit svým uším. Po čase na muzikanty bere pořádně jde. Sousedku Bendovou však jí má podezřit. Jde na policii. Sousedka Bendová jde na policii. Stop. Pátá scéna. Na dvoře domu se objevuje kriminální rada. Dochází ke konfrontaci.
Ty tohle? Zázračně přežila. A to je konec našeho příběhu. Prosím, závěrečný slovo. Konec. Připravte prosím opět první scénu. V úvodu titulek. Titulek.
sloužila holkám mladám, osud ní nebyl dobrý. Pan domácí nějakej než pora dosud čistej, netrestanej. Pan domácí nějakej než pora dosud čistej, netrestanej. Ženou svojí dost nehezkou, byl život nemoc šťastnej. Ženou svojí dost nehezkou, žil život nemoc šťastnej. Než pora na holku naléhal dnem i nocí, nedal jí spát. Než pora na holku naléhal dnem i nocí, nedal jí spát. Jemu dala svůj děneček, už se jemu dala svůj věneček, už se k ní zas nechtěl znát. Slzy očí, andula s outěžkem amandovi vyčítala. Slzy očí, andula s outěžkem amandovi vyčítala, že jí zradil, srdce zlomil, celý dny proplakala. Že jí zradil, srdce zlomil, celý dny proplakala. On jí poslal na večer za město, že jí něco tajně řekne. On jí pozval na večer za město, že jí něco tajně řekne. Tak za ní šla důvěřivá, dnes už jí zradu ještě. Tam za ním šla důvěřivá, netuší zradu ještě. Janeš pora, pod tího svědomí se k mnozímu činu doznal. Janeš pora, pod tího svědomí se k hroznýmu činu doznal. Pak si v celé kulice mít po prachu sám nakrtal. Pak si v